dítě. Myslím, že tenhle takhle přiblble se ještě nikdy nesmála, to... No, to vypadá dobře. Robí si body na čtvrté kolo. To vypadá, že by tam mohla být nějaká pochvala. Začala se potit, špatně se jí dýchá, asi astmatický záchvat. Já myslím, že to stačí jako reakce tohleto. Kiki, co tobě se líbilo? Co tě uchvátilo? Ahoj. Já tady ty soutěži jsem 10. kolo, takže to znamená, že buď jsem strašně náročná, nebo hrozně zoufala. Taky to nespojit dohromady. Strašně náročná a strašně zoufala. Sabino, zeptám se i tebe, proč jsi byla takhle rychlá tentokrát? Já to řeknu na rovinu. Já úplně nejsem připravená na zaučování zajíčku, jak se trefit do jamky. To je první věc. A to není můj základ, to je matáce. To byla metafora. Já byť teda vypadám přesně jak blbá blondýna v růžový, já miluju tetování, mám jich 11. U mě to vypráví příběh, ne co jsem prožila, ale co jsem přežila, takže já tetování prostě miluju. Piercingy, já jsem taky hodně propíchaná, není to vidět. Já jsem tady přes tu hygienu a jestli bych ti někoho chtěla doporučit, tak je to Zuzanita. Protože ta jako jediná umí vysávat i pod peřinou. Tak,